Opava odehrála své druhé utkání v domácím azylu v Brně a proti Liberci chtěla konečně vybojovat první body v letošní sezóně. Slovan zase od úvodního duelu proti Karviné nevyhrál a v boji o poháry chtěl zabrat právě na stadionu na Srbské. Už devátá minuta přinesla pořádně kontroverzní moment. Po centru Petra Ševčíka prodlužoval balon na zadní tyč Ondřej Karafiát a tam si ho srazil do vlastní brány Jaroslav Svozil. Ještě předtím ale míč podle pomezního sudího Davida Hoka zasáhl v pádu Jan Mikula rukou. Rozhodčí Ondřej Lerch mu proto nařídil žlutou kartu a gól nebyl uznán. Byl to hlavně Liberec, který v prvních fázích zápasu držel míč a tvořil hru, ale v 17. minutě se konečně víc osmělila i Opava. Jakub Janecky dostal hezký balón za obranu a ve výborné pozici vracel na Davida Puškáče, jenže kolem něho už se srotili tři liberečtí hráči a opavský útočník tak nemohl zakončovat. Neúplně záživný první poločas protnula situace v 37. minutě, kdy se Opava dostala do další velké šance. Na centr Pavla Zavadila ze standardní situace si výborně naskočil Dominik Simerský, ale Václav Hladký byl pozorný a Václav Juřena nedostal míč do brány ani z dorážky. Na druhé straně zahrozil i Liberec. Petr Ševčík se postaral o výborný centr, který našel Jakuba Peška a ten hlavičkou trefil břevno. Z dorážky pak Elvis Mašike přestřelil bránu. Opavští ještě mohli udeřit gólem do šatny. Po pěkné kombinaci na levé straně se ke střele dostal Matěj Helebrant. Míč ale napálil jenom do gólmana Hladkého. Po změně stran si první velkou šanci vypracovala Opava. V 52. minutě poslal Petr Zapalač krásný centr do vápna, který propadl až na Nemanju Kuzmanoviče. Opavský kapitán ale zase neprotrhl střeleckou smůlu ze začátku ročníku a balon poslal jenom nad břevno. V 61. minutě Opava znovu ohrozila bránu Václava Hladkého. Pavel Zavadil krásně načechral balon do vápna na Dominika Simerského, jenže ten ve výborné pozici nedokázal dodat své hlavičce dostatečnou razanci. Hned o minutu později se do brejkové situace na druhé straně dostal Petr Ševčík. Přenechal balon krásnou průnikovou přihrávkou na Romana Potočného a ten prostřelil brankáře Viléma Fendricha. Liberec tak vedl 1-0. Čtvrt hodiny před koncem zápasu se Tomáš Smola snažil dostat k propadlému balonu za obranu, ale byl zastaven Ondřejem Karafiátem a podle rozhodčího Lercha nedovoleně. K nařízené penaltě se postavil Nemanja Kuzmanovič a i když si Václav Hladký na míč sáhl, nedokázal ho vytěsnit mimo bránu a Opava srovnala na 1-1. Do konce zápasu se už toho ale víc zajímavého nestalo a Opava tak vybojovala první ligový bod v letošní sezóně za remízu s Libercem 1-1. Redaktoři deníku Sport ohodnotili úroveň zápasu známkou 5. Nejlepším hráčem zápasu byl vyhlášen Petr Ševčík, který dostal 7.